Takže ahoj, já vás zdravím u tohoto druhého vlogu. Jsem docela zdravý, když to přestanu počítat. Každopádně, já jsem Kevídy a vy jste na kanále RBT a dneska jsme původně něco, teda já jsem něco plánoval s klukama. Jestli znáte Spartičky, takové to, jak se řekne příběh a musí se vymýšlet, každý řekne jedno slovo. Jsme dělali teďka v autobuse, kdy jsme někde jeli. No, ale teorie, nevím, asi se stydí nebo co, takže jsme to nemohli natočit. Tak vám řeknu aspoň můj program. Já dneska se chystám na otvírání náměstí ve vedlejší vesnici. Prostě naprosto nově zbudované. Budu tam něco dělat. Prostě tam budu něco dělat. No. A venku není takhle krásně slunečno. Teda někde jo, ale tohle je prostě daleko. Takže když otevřu dveře, to možná můžete slyšet. Ale venku prostě takové krásné černo. I černé baráky dokonce jsou, všechny tam prostě černé. Takže já jsem fakt zvědavý, jak to dopadne. Já si tam zmoknu, mám už promočené nohy, mám bez ponožek. Protože kdybych měl ponožky, tak je mám mokré durk. A tady pobíhám tady po balkóně, už to začím po třetí. Protože vždycky nevím, co říkat. Takže jo, to bude asi všechno. Myslím, že to bohatě stačí, jenom takový denní vlog. Možná budou denní, možná to budou denní. Jo, samozřejmě, zdravím mrkvičku, ano, ano, ano. Jo, jo. Strašně vám děkuju za komentáře k minulému, k prvnímu vlogu, to mě opravdu potěšilo, taky ty lajky. Dodal ten dislike, přiznejte se, dodal dislike, jo. Příští, teda v tomto, k tomuto vlogu se přiznejte, kdo dal dislike. Ne, opravdu strašně vám za to děkuju, přibyli nás i noví odběratelé, takže já vás taky všechny zdravím. Určitě zkoukněte všechny starší videa, psychedelický vlog a takové. A já se s vámi loučím pro tento upršený vlog, já možná ještě zavřu, pořádně slyšíte. A já se s vámi loučím, budu se na vás těšit zítra, taky někam jdu, takže to určitě taky natočím vlog. A budu se na vás těšit u dalšího vlogu, denního, třetího, nevím, prostě tak. Lajkujte, sdílejte, komentujte, odběrejte, ahoj.